Byla jasná. Noc plná hvězd, téměř kulatý měsíc se zrcadlil na černé mořské hladině. Jachta Keitha Callie se pohupovala na mírných vlnách. Callie byl zpěvákem. Jeden z těch, kterým už chyběl jen krůček ke slávě. Před 6 lety opustil rodné městečko, kde vyrostl. Začal studovat v Londýně zpěv, činohru a tanec a ještě než studia dokončil, dostal své první angažmá. Keith Callie byl hezký mladík tmavovlasý, s ostře řezaným profilem a ženy od 17 do 70 ho všechny považovali za velmi sexy. Zatím ještě nepatřil k těm nejlepším ve své branži. Ale vyšvihl se už dost vysoko a vydělával slušné peníze. Mohl si dovolit takové věci, o jakých se mu dřív ani nesnilo. Když si chtěl někdy odpočinout od showbiznisu, zajel na několik dní do rodného města Harwiche. Nechal si tam zařídit přepichový bungalov, který všichni místní obyvatelé obdivovali, ani jachta nebyla vypůjčená, byla jeho vlastní. Kromě ní měl ještě sportovní člun. A jeho kariéra měla nadále stoupající tendenci. Callie odhodil špačka od cigarety přes palubu. Obrátil se k dívce, kterou sebou vzal na moře. Jmenovala se Suzie Dingo a vypadala jako plavovlasý anděl s modrýma očima a pohádkovou figurou. Měla na sobě bundu z jehněčí kožešiny. I Keith byl teple oblečen. Byl už konec podzimu a noci na moři byly velmi chladné. Keith si Suzie prohlížel. Vyrostl s ní. A vzpomínal si, jak mu připadala nedosažitelná. Ať udělal cokoliv, pokaždé ho odmítla. A jeho to pochopitelně dlouho strašně zlobilo. Ale nakonec se přece jen smířil s tím, že může mít kteroukoliv jinou, jen ne Suzie Dingo. Odjel do Londýna a zapomněl na ni. Do Harwiche se vrátil, až už byl známým zpěvákem. Suzie mezitím také zkusila štěstí jako zpěvačka, a tak se jednoho dne na Keitha obrátila s prosbou. Zda by za ní nestratil dobré slovo u vlivných přátel. Keith chtěl nejdřív odmítnout, ale potom se rozhodl, že kvůli Suzie využije svých konexí, aby pak mohl vychutnávat její vděčnost, protože v hloubi duše ještě zcela nepřekousl, že s ním nikdy nechtěla nic mít. Keith si pro dnešní noc naplánoval jasný program. Pevnost zvaná Suzie Dingo měla definitivně padnout. Usmíval se a něžně ji pohladil po zlaté hřívě. Bývaly doby, kdybys se mnou sama na moře nevyjela, a ještě k tomu přes noc. Kasy se mění, Keithe, ty ses taky změnila. Myslím, že ano. Aspoň trochu určitě. Takže už ti nejsem tak protivný, jako dřív. Mně si nikdy protivný nebyl. Tak z jakého důvodu si mě vždycky odmítla? Víš, jak tím trpělo moje sebevědomí. Suzie se zasmála. To ti nevěřím. Tak proč jsme se my dva nikdy nedali dohromady, Suzie? Dívka sklopila zrak. Zadívala se do moře a tiše přiznala, protože jsem z tebe měla strach, Keithe. Strach. Podivil se. Víš, měl si u všech dívek takový úspěch. Se všemi si to měl tak snadné. Mohl se s každou vyspat a na druhý den ráno už sis ani nevzpomněl na její jméno. Nechtěla jsem patřit do tvé sbírky. Co pak to nechápeš? Keith se k ní naklonil. Myslím, že jsi měla pravdu, Suzie. Právě proto, že jsem tě nemohl mít, si mi takový zla v hlavě. Co říkáš, doženeme dnes v noci to, co jsme tehdy zameškali. Suzie se mu vážně zadívala do očí. Nechci, aby si smyslel, že to dělám proto, že jsi mi slíbil, že mě zařadíš do své příští show. To spolu nijak nesouvisí. Pomáhám ti jen proto, že si myslím, že máš talent, a protože oba pocházíme z Harwiche, a protože jsme oba v tom hrozném hnízdě vyrostli. Suzie mu nabídla rty. To si řekl hezky, zašeptala. Díky, Keithe, ty to prostě se ženami umíš. Nevím, zda by nebylo lepší, kdybych z těbe měla dál strach. Keith Callie se usmál. Přestaň s tím. Mohla jsi přece už dávno poznat, že nejsem žádný netvor. Já dnes asi mluvím hrozné nesmysly. Promiň, možná je to proto, že jsem poprvé sama s mužem, u kterého mám jakýsi pocit podřízenosti. Přitiskla se k němu a on řekl, dnes tady venku spolu prožijeme nádhernou noc. Ano, jen je trochu chladno. Chtěla bys jít do kajuty. Mohla bych se předtím něčeho napít. Cokoliv si budeš přát, řekl Keith. Najednou však oba uslyšeli ze tmy velitelský hlas. Zdálo se, že přichází zdaleka. Suzie i Keith se zadívali stejným směrem. Všude kolem nich byla černočerná noc.
Suzy se ke Keithovi ještě víc přitiskla. Ucítil, jak se chvěje a položil jí ruku kolem ramenou, aby měla pocit, že se jí s ním nemůže nic stát. Tak nechtěli byste už konečně napnout plachtu? Zněl tmou ostrý hlas. Vy líné vši, nechám vás přivázat ke kýlu, jestli sebou nehodíte. To je příšerné, že? Šeptala Suzie. Keith jen mlčky přikývl. Pohyb, pohyb, pohyb. Rozléhal se hlas tichou nocí. Já vás proženu, na to se spolehněte. Toho, kdo hned nevykoná můj rozkaz, nechám hodit přes palubu. Co je to za hlas? Zeptala se tiše Suzie. Takhle možná mohl kdysi zacházet kapitán se svou posádkou, ale dneska už to nejde. Keith se otřásl, až mu naskočila husí kůže. Obával se, že Suzie, aniž by to věděla, uhodila hřebík na hlavičku. Nechám vás pověsit na stožár. Volal zlostný hlas, byl čím dál hlasitější. Ta loď pluje k nám, zašeptala Suzie nervózně. Keith jí neprozradil nic ze svých obav. Řekl jen, asi bude lepší, když vyklidíme pole. Jak myslíš? Keith se od ní oddělil, aby šel spustit motory, ale než stačil udělat krok, Suzie strašně vykřikla. Keith se k ní otočil a oči se mu rozšířily hrůzou. Panebože, vyrazil ze sebe úplně ohromen. Měl pocit, že mu hrdlo svírá ledová ruka a na pár vteřin byl úplně ochromen. Ze tmy se k ním blížila loď, jaká by už dávno neměla existovat, byla to historická obchodní loď, celá brostlá odními řasami až keblemi. S plachtovým, jaké se už dnes nepoužívá. Místo obvyklé figury vyřezané na přídi se na Suzie a Keitha šklebila velká umrlčí lebka. Keith nebyl schopen jakékoliv reakce. Na palubě Hanzovní lodi z pradávných dob se pohybovaly příšerné postavy. Kostry pirátů. Tak ona doopravdy existuje, ta loď mrtvých pirátů. Vyrazil ze sebe přiškrceným hlasem Keith. Slyšel jsem historku, která se vyprávěla v Harwichi, ale měl jsem ji za námořnickou latinu. 8 hodin před touto tajuplnou událostí jsem si ulehčeně vydechl. Konečně jsem dopsal protokol, který jsem měl odevzdat. Odkládal jsem to až na poslední chvíli, protože jsem člověk činu a papírování nemám rád. Ale vidím, že to bez něj dneska prostě nejde. Pravda je, že existuje jen velice málo povolání, při kterých se spotřebuje víc papíru, než u policie. Opřel jsem se pohodlně v židli a ještě jednou si v klidu přečetl svůj výtvor. Když jsem ho podepsal, zvedl jsem se a vyšel z kanceláře. Glenda Perkinsová, moje hezká sekretářka, ukázala na papír, který jsem držel v ruce a řekla, je to ten protokol, po kterém se sir Paul schán už 2 týdny. Neuhodla, řekl jsem s úsměvem. To je protokol, který chtěl náš šéf už před měsícem. K tomu, který chtěl před 14 dny, se asi dostanu až za 14 dní. Z toho ale šéf nebude mít radost. Já tu nejsem od toho, abych mu dělal radost. Konec konců, nemáme žádné Vánoce. Smím něco říct? Zeptala se Glenda. Jen do toho, Glendo. Moc pracujete, John? Ach, prosím vás, nemohla byste se o tom při vhodné příležitosti zmínit před šéfem. Ten je hluchý, pokud přijde řeč na tohle téma. Musím mu ale přiznat k dobru, že po ostatních nikdy nechce víc, než sám od sebe. To máte pravdu, John. Ale není moc lidí, kteří by to vydrželi. Já vím, jsem jedním z mála. Kdy jste se na sebe naposledy díval do zrcadla, John? Dnes ráno při holení. Proč? Líbil jste se sám sobě. Sloto, vypadáte unaveně, John. Měl byste si vzít aspoň pár dní dovolené. Budu o tom přemýšlet. Já to s vámi myslím dobře, John. To já vím, Glendo. Zazvonil telefon. Glenda sáhla štíhlou rukou po sluchátku. Měla mě ráda. Byla by pro mě udělala všechno. I já jsem měl Glendu rád, ale byla tu ještě Jane Collinsová a ta by mi vyškrábala oči, kdybych s Glendou. No, zapomeňme na to. Glenda řekla jen pár slov. Když odložila sluchátko, pokrčila rameny a řekla, zdá se, že s vaší dovolené zase nic nebude, John. Jak to? Šéf po vás touž. Odklad ještě neznamená zrušení, řekl jsem a vyšel z Glendy na předpokoje. Krátce na to jsem vstoupil do kanceláře superintendanta Paula. Byl to středně vysoký muž s mírnou nadváhou, sedivý a nosil silné brýle. Teď se zvedl, obešel svůj psací stůl.
Vítám vás, John, podával mi ruku. Dobrý den, Sire Powell. Vypadáte skvěle. Moje sekretářka je zcela opačného názoru. Superintendant jen pohrdavě mávl rukou. Glenda Perkinsová vás nevidí mýma očima. To tedy máte pravdu, Sire. Vyzařuje z vás činorodost a vitalita. Jinými slovy, máte pro mě nový úkol, Sire. Můj nadřízený se na okamžik zarazil. Potom ale přikývl a řekl, správně, John.